Kdo máš koní, může mít přišli o nich, ale stále tančí na bílé. Tak uvidíme, kam se hra posune. Jsou kníče, to nevypadá pro růžové dobře. Růžový musí hodně bránit. A jsme zase v rohu. A to růžočí vybere míč a dává ho tomu do hry. A pozor, to je velká šance pro bílé, ale růžový brání. Podívejte se, jak si snaží.
pozvání dvojství.